Indian ti přináší herní monitory BenQ s technologií Flicker Free. Sponzor pořadu. Jste připraveni vzdorovat králům a žít podle víry pirátů? Assassin's Creed 4 Black Flag. Sponzor pořadu. Vítejte u dalšího dílu Creeprovinek s pěkným pořadovým číslem 33. Dnešní díl bude věnován Minecraftu 1.7, Halloweenu a vaší tvorbě. Tak pojďme na to. Update Minecraftu na verzi 1.7 přinesl jako obvykle spoustu změn. Vylepšení se dočkal světelný engine, díky kterému se při generaci map objevuje čím dál tím méně naprosto černých míst. Možnosti v nastavení hry byly seskupeny pro větší přehlednost, hlasitosti zvuků si můžete měnit dle vaší libosti a také bylo upraveno nastavení vykreslovací vzdálenosti z dřívějšího Tiny, Normal a Far na elegantní slider s ukazatelem počtu loadnutých chunků. Dalších změn se dočkal inventář a celé uživatelské prostředí. Pokud nyní máte na sobě již nějaké to brnění, avšak i prázdné sloty, hra vám je začerní a po najetí na dané okénko se vám ukáže, co vám vlastně chybí. A v kreativu byl změněn item pro zobrazení dekorativních bloků z růže na novou květinu peony. 1.7 přinesla i mnoho nových příkazů, například Set Idle Timeout, který zařídí, že pokud není hráč aktivní, hra jej automaticky vyhodí ze serveru po zvolené době. Dalším je Summon, díky kterému už nepotřebujete spawnery. Hra vám po napsání jména mobu příšerku Milleráda spawne sama. Pokračujeme komandem Set Block, díky kterému se už pro spawnování bloků nemusí používat triku s padajícím pískem a nulovaným časováním. K tomuto příkazu jsou ještě další možnosti pro záměnu či smazání bloku. V 1.7 se nyní po dopadu zobrazuje pod vašima nohama efekt plný částic dle bloků, na kterých stojíte. Bylo přidáno 6 nových achievementů, 4 statistiky, 4 nové ryby a další očarování pro knihy. V nové verzi po smrti a kliknutí na návrat na hlavní stránku se vás hra zeptá, zda jste to chtěli doopravdy udělat. Farlands byly konečně odstraněny, nyní jsou solidní bloky i za hranicí 30 milionů kostek od počátku mapy. Říkáte si, že je to už všechno? Ne, není, haha. Změny se dočkaly Nether portály, které můžou být nyní větší než normálně, přesněji až 21x21 bloků. Při očarovávání knih můžeme získat 2 a více enchantmentů a očarování nerozbitnosti se běžně zobrazují i bez použití kovadliny. Krom toho bylo přidáno několik nových druhů stromů a biomů. Ze stromů to jsou akáty a tmavé duby. A z biomů to je savana, slunečnicové pláně, zastřešený les, tajga či hluboký oceán a samozřejmě i amplified generace světa. Co se týče změn a vylepšení, je jich tu hned několik. První je výskyt melonů v džungli a přechod okraju džungle do hustších částí. Přidán byl i nový teplotní systém. V něm má každý biom svoji teplotu a generátor světa se snaží dávat biomy se stejnou či podobnou teplotou vedle sebe. Teplota navíc klesá každých 30 výškových bloků o 5 setin a pokud klesne pod 0,15, začne sněžit. Pokud je teplota 1,5 a vyšší, tak v daném biomu neprší ani nesněží. Extrémní hory mají nyní sněhovou pokrývku, protože jejich průměrná výška je 95 bloků, což se rovná teplotě 0,2. Pro nové stromy byly přidány i nové plaňky, schody a půlbloky. Dále byl přidaný packed ice, podzol, červený písek, obarvené sklo a několik květin. Mapy se nyní zobrazují přes celý blok a kaldrony uhasí hořící itemy. Avšak přitom spotřebují nějakou tu vodu. A samozřejmě jsme se dočkali i bugfixu. Opraveno bylo celkem 78 chyb. Na mail, kam nám můžete posílat vaše výtvory, nám dorazilo spoustu obrázků. Tak se na ně pojďme podívat. Valderama 08 stvárnil prvního vandala ve světě Minecraftu. Tečka nám poslala také několik obrázků. Na prvním je samotná autorka, na dalším její nejlepší kamarádka a na posledním děsivý Herobrine. A na závěr tu máme 3D tvorbu od Marty LP, která se mně osobně moc líbí. Určitě nám posílejte další vaše výtvory, moc se na ně těšíme.
Tvůrci o pravděpodobně nejděsivější modifikaci pro Minecraft říkají, že může způsobit srdeční mrtvici, nehodu v kalhotách, popřípadě další paranormální aktivity. Jedná se samozřejmě o Herobrine mod, jenž vám do hry nepřidá jen původního nositele jména této modifikace, ale i spoustu dalších děsivých postav, jako třeba Noče. Herobrine vás tedy bude pronásledovat ve dne, v noci a dokonce i ve spánku, kdy se přímo můžete dostat do jeho říše. Modifikaci určitě vyzkoušejte, ale pozor, zatím je dostupná pouze pro verze Minecraft 1.6. Updateu na 1.7 se dočkáme během několika týdnů. Máme tu pro vás další soutěž. Tentokrát o klíč na Minecraft pro Xbox 360. Stačí nám poslat obrázek s minecraftovou tématikou na naší Facebook stránku Creeprovinek. A nejlepšího vybere odborná porota složená ze mě a Johnnyho. Odborná. Obrázky posílejte do 3. listopadu. Výherce vyhlásíme v Creeprovinkách s pořadovým číslem 34. No ale to není všechno, čeká vás ještě jedna soutěž, a to o Minecraftovou ročenku, o které jsme vás informovali ve 31. Creeprovinkách. Soutěž je velmi jednoduchá, stačí složit básničku s krátkým Minecraft příběhem nebo básničku o Creeprovinkách. Nejlepší budou zveřejněny v pořadu a ta úplně nejlepší samozřejmě vyhraje svému tvůrci velmi pěknou cenu. Básničky nám můžete zasílat na uvedený e-mail, a to do 10. listopadu. Výherce vyhlásíme ve 36. díle. Tak a to je vše. Příští týden budeme pokračovat s Halloweenem. Rozebereme si nějaké děsivé adventure mapy a modifikace, ze kterých vám zamrzne krev v žilách. Mezitím ale určitě nezapomeňte sledovat náš kanál, což bude jednodušší, když kliknete na tlačítko odebírat. Zatím se mějte krásně, soutěžte a tvořte. Čus! Indian ti přináší herní monitory BenQ s technologií Flicker Free. Sponzor pořadu. Jste připraveni storovat králům a žít podle víry pirátů? Assassin's Creed 4 Black Flag. Sponzor pořadu.